Přátelé, tak konečně dorazili moji hosté. Praha je záludná, ne všichni dorazí správně do Tiprádia. Já vás tady vítám, Mirku Bílou a Daniela Dvořáka. Já vás zdravím. Dobrý den. A my si budeme povídat zejména o životosprávě, o kulturistice, o fitness a o tom, jak jste zhubla, Mirko, protože vy jste mi říkala, že jste zhubla 17 kilo za 4 měsíce na tuku a přibrala jste 6 kilo na svalech. Jak je možné udělat takovýto výkon za tak krátkou dobu? Tak no, já bych možná začala asi od začátku, protože já jsem vždycky celý život byla v podstatě metráček. Vždycky jsem si myslela, že když sním 5000 kilojoulů denně, přidám pohyb, tak zákonitě musím hubnout, což samozřejmě mnohdy tak funguje. Nicméně člověk to z dlouhodobého hlediska nevydrží, poruší to a potom má, řekněme, nějaký takový pocit selhání toho, že vlastně to zase nedokázal a sekne s tím a takhle se to prostě opakovalo pořád dál. Vyzkoušela jsem snad milion diet, nebo každou dietu snad, která existuje, a samozřejmě tím jsem si rozhodila metabolismus. No a minulý rok v srpnu jsem měla, respektive předminulý rok v srpnu, jsem měla úraz, kdy jsem spadla z koně. A když tak jako ležíte v nemocnici prostě 8 týdnů, tak prostě přemýšlíte o životě. A přehodnotila jsem priority, a přestala jsem být takovým workoholikem, kterým jsem byla, a začala jsem nějakým způsobem cvičit. S tím, že jsem začala cvičit vlastně v roce 2013, někdy v listopadu, našla jsem si trenéra a tak nějak jsem se do toho pustila. S tím, že vlastně v únoru, myslím. Takže tou fitness trenérkou jste se teprve stala? Přesně tak. Já vlastně, když jsem začala cvičit, tak jsem samozřejmě chtěla vědět co nejvíc informací, že jo, protože všude na internetu, v časopisech se dočtete to či ono, na internetu se říká tohleto, tam se říká tohleto, tak jsem chtěla si udělat nějakou takovou jakoby svoji představu, jak by to mohlo fungovat. Tak jsem začala navštěvovat právě kurz fitness trenéra, abych se dozvěděla, kdy a jak, který cvál procvičuju, jak je důležitá suplementace a další věci. Takže vlastně jenom v začátku jsem to fakt dělala jenom kvůli sobě, jo. V životě by mě nenapadlo, že vlastně se pak bude odehrávat to, co se odehrává teď, ale... Takže se dá říct, že vlastně ten váš úspěch vás nakopl k tomu, abyste se vlastně... Abyste začala dělat tu fitness trenérku. Přesně tak, no. Dobře, tak o dalších věcech si popovídáme po písničce. Tak já tady mám Miru Bílou, je to fitness trenérka, která se fitness trenérkou stala po jejím úspěchu v hubnutí. Jak už jsem říkala, 17 kilo zhubla za 4 měsíce. To se nám všem jenom o tom zdá, že jo? Všichni chceme v lednu hubnout, všichni šílí a prostě chtějí vypadat do plavek krásně. Jak to teda všechno probíhalo, Miru? Tak po tom začátku jsem v podstatě mluvila, ale potom takový asi to největší nakupnutí bylo to, že jsem se přihlásila s jedním časopisem do vlastně 3měsíční transformace těla. A samozřejmě tak nějak jako v lobby duše jsem doufala, že prostě bych se třeba mohla nějak umístit. Takže jsem si řekla, že do toho dám absolutní maximum a tím to vlastně vzniklo. No. Takže jsem pak jako cvičila, že jo, v podstatě každý den dvoufázově. Krom neděle, kdy jsem se dávala volno. A vy jste už ale cvičila vlastně pod vedením toho trenéra, je to tak? Tady na tu soutěž. Ano, dá se říct, že ano. No a jak potom probíhalo, jste teda vyhrála, umístila jste se? No. A jak to probíhalo dál? To bylo vlastně taky překvapení dost velký, nicméně vlastně během těch 3 měsíců týmí změny já jsem prostě čistě jako náhodou dala na Facebook fotku vlastně mým kamarádkám, jenom aby jakoby viděli prostě, jaká je ta změna po těch 2 měsících, když teda člověk začne něco dělat. No a ta fotka se dostala nějakým způsobem ven a vlastně během 24 hodin měla 15 000 lajků a zvrhla se úplně jako lavina prostě toho, že vlastně všechny hrozně zajímalo, jak se mi to podařilo. A vlastně od té doby... Dá se říct, že jste Facebooková stát, ne? Ne, tak to úplně jako ne, ale je samozřejmě hezký, že pro někoho můžu být třeba motivací, že opravdu, když člověk chce a zvedne ten zadek z gauče a něco pro sebe udělá, tak to potom jde.
Vy jste mi říkala, že hodně věcí je v hlavě. Tak o tom, co je v hlavě, i to hubnutí, jestli máte na mysli, si popovídáme po písničce. Mým dnešním hostem tady v Tiprádiu je Miru Bílá, fitness trenérka a žena, která rozpoutala vlnu, řekla bych lavinu na Facebooku, když ukázala, jak se jí podařilo zhubnout během 4 měsíců, já to pořád musím opakovat, 17 kilo. No jak je to teda, je to v hlavě nebo jak to je, jak jste to dokázala? Tak já když se vlastně zamyslím zpátky nad tím, jak to prostě všechno bylo, tak ani nevím. Ne, tak já jsem samozřejmě jsem každý den hledala prostě motivaci kdekoliv, jo, protože samozřejmě mojí jakoby primární motivací bylo vypadat dobře, že jo, prostě zhubnout pár kil do toho léta, aby prostě člověk konečně prostě mohl vylíst jakoby v těch plavkách. Ale ono se to celý prostě nějak jako zvrtlo a samozřejmě zhubnete, že jo, zhubnete. A já jsem chtěla víc a jak jsem chodila do toho fitka vlastně pravidelně, navštěvovala jsem kruhový tréninky a další věci, tak mě to vlastně tak jako absolutně ten sport pohltil, že pak už jsem si nějak jakoby nedokázala ani představit, že by to mělo být jinak, jo. A jak často jste trénovala? Nebo Po dobu té mý změny jsem trénovala vlastně 6x týdně a většinou dvoufázově, takže jsem měla jakoby třeba ráno kardio a večer vlastně posilovnu. No a já tady mám i Daniela Dvořáka a po písničce se zeptám jeho, jak vlastně jste začali spolupracovat. A o té hlavě ještě popřemýšlejte. Posloucháte Tip Radio. Mými dnešními hosty jsou Daniel Dvořák, se kterým právě teď budu mluvit, mistr světa v silovém trojboji a Miru Bílá, fitness trenérka. Jak jste se vůbec dali dohromady? Tak já bych možná řekla to, že vlastně v předchozím vstupu jsme hovořili o tom, že důležitá je vlastně, nebo nejdůležitější je nastavení si v hlavě to, aby to prostě fungovalo, že jo. No a ono jde o to, že jakoby zhubnout je hrozně jednoduchý, ale udržet potom následnou váhu je mnohem těžší. No a aby to fungovalo všechno tak, jak má, tak já jsem dostala tip vlastně na Dana, kde on u sportovců se primárně zaměřuje na fungování té hlavy, než jakoby doplňků suplementů stravy, BCAAčka, protein a takovýhle věci, ale spíš o suplementaci. Právě nemůžete nám k tomu říct víc? No a v podstatě tady k tomu jakoby novýmu pohledu na toho sportovce nebo toho klienta nebo člověka jsem se dostal v roce 2007, kdy jsem na mistrovství světa v Rusku potkal ruský lékaře a ruský tým vlastně, který se staral o ten reprezentační výběr jejich. Plus tam byli trenéři čínského paraolympijského týmu a oni vlastně měli trošku jinou vizi než klasický evropský sportovec. Když chce klasický sportovec zvýšit výkon, tak se přidá maso, přidá se rýže, přidají se proteiny, kreatin. Když to ten asijský pohled, rusko-asijský pohled byl takovej, že pokud chceme podat vysoký výkon, tak hlavně musí být ta hlava v pořádku. To znamená, je tam lepší koncentrace na ten výkon, líp funguje samozřejmě regenerace, ten mozek je v pořádku, vytváří regenerační hormony. A dneska bohužel je situace taková, že dneska ten mozek, když se podíváme na naší populaci, tak v pořádku nemá 9 lidí z 10, bohužel. Ten důvod je prozaický. Málo kdo ví, že ten mozek je stavěný zhruba na to, aby fungoval 2-3 hodiny denně. Aniž by to mělo vliv na vylučování určitých hormonů, který nám tvoří vnitřní klid, dobrý a kvalitní spánek, kde je regenerace naprosto úžasná, celkovou vnitřní pohodu, zvyšoval imunitu a tak. To znamená, že ten mozek, nejenom ty svaly, my samozřejmě víme, že když jdeme na trénink, takže tam něco vypotíme, že spálíme nějakou energii, tak si předtím dáme mysli tyčinku, po tréninku si dáme nějaký proteinový nápoj. Ale on podobně funguje i ten mozek, to znamená, že on, když nám to celý den šrotuje, tak on samozřejmě nejede na vzduch, ale požírá určitý typy aminokyselin, minerálů a vitaminů, které nám potom samozřejmě chybí na to, aby nám vytvářel dobrou náladu, spánek, že? Proto jsou ty deprese, že? No, dokonce to má jako vliv i třeba na vztahy, jo. Dopamin, nejsilnější euforický stav, hormon lásky, že jo, když ten člověk je takřka šílený, že jo, jak je svetovaný tou láskou, tak samozřejmě, když je ten mozek unavený
má sežraný všechny ty živiny, které potřebuje k té svojí činnosti a ke koncentraci, protože jsme neustále pod tlakem různých impulzů, neustále s někým komunikujeme, jsme neustále na Facebooku, že jo, na internetu, neustále nám ta hlava jede, tak on nám potom samozřejmě tady ten hormon nemůže vytvářet, on na to nemá ten základní materiál, proto samozřejmě ani ty vztahy nefungují, nefunguje vnitřní klid, proto přichází deprese, proto stoupá spotřeba antidepresiv, proto stoupá spotřeba drog, že jo, alkoholu a dalších věcí. A proto potom lidi ani nehubnou. No samozřejmě, protože jestliže ta hlava není naladěná, tak ten mozek nemůže naladit správně ten metabolismus, to znamená to pálení tuku, takže základ je, aby ten mozek byl naladěný na maximum, aby byl v perfektní kondici. Není to jenom o tom fyzičnu, o tom tělu, ale i o tom mozku. Takže základ je, což dost ty sportovci nebo rekreační sportovci nebo lidi, kteří chtějí hubnout, většinou uberou ještě tu stravu, to znamená uberou i ty živiny pro ten mozek. Najednou začínají propadat, že jo, špatným náladám, zdá se jim, že hubnou málo, že začínají špatně spát, ten mozek tam nemá ten materiál pro tvorbu spánkového hormonu. Takže se tam jako v podstatě s Mirkou jako teďka primárně zaměřujeme na to, aby těm lidem jsme dali malinkou osvětu v tom, aby vyživovali i trošku i ten mozek. Právě z toho důvodu teďka pořádáme i některé semináře, kde se ve spolupráci s předníma českými lékařema a fyzioterapeutama snažíme těm lidem otevřít oči tady v tom, aby nejenom řešili tu stravu, co se týče fyzičná, ale i trošku tu stravu pro ten mozek. Mm-hmm. A jakým způsobem teda mají ten mozek zásobovat, tak o tom si pobavíme po písničce. Dvanáctovky právě dohrály na Tip Rádiu a já tady mám naše příjemné a velmi, velmi vzdělané hosty a hlavně v oblasti ohubnutí. Řekla bych, že tady teď boříme nějaké mýty. Pane Dvořák, jak teda máme doplňovat ty živiny pro mozek nebo mozku, aby vlastně zvládal ty denní činnosti, zároveň my, abychom mohli hubnout, co vlastně máme dělat? Tak ono to není úplně jednoduchý, jo. Ono to ještě souvisí zase s typem ještě třeba krevní skupiny, protože některé typy krevních skupin špatně absorbujou ty potraviny, které obsahují právě jakoby ty mozkové nutrienty. Tam takovou základní živinou, která je tam nutná, tak je aminokyselina L-tryptofan. Ale to neznamená, že když budete brát samotný L-tryptofan, že to bude fungovat. Tam jsou potřeba ještě další pomocné látky a katalyzátory těch dějů, který potom následně vytvářejí serotonin, což je hormon vnitřního klidu. Možná znáte, ten hormon, ten hormon má vlastně jakoby receptory na pokožce, to znamená, pokud se vás dotkne sluníčko, tak to slunce stimuluje, stejně vzadu v hlavě tady vám bude hučet, máte mít euforický stav, stejně jako kdybyste byla opilá, nebo jakkoliv jinak svetovaná. Je to prostě klasický euforický stav, který je tělu příjemný a má to jenom pozitivní vliv na ten organismus. Takže ten L-tryptofan, to je základní materiál, k tomu jsou potřeba ještě další živiny a to záleží zase třeba na té krevní skupině. Taková celá věc zajímavá, co je, tak ten L-tryptofan je obsažený v čokoládě. To znamená, ty lidi, kteří mají rádi čokoládu, tak u nich máte 100% jistotu, že nejsou duševně v pohodě a že strašně špatně spějí, protože ten mozek nám sděluje spoustu informací. Bohužel my už je dávno neumíme analyzovat, my už dávno nerozumíme tomu, co nám ten mozek říká. On nám neříká, dej si čokoládu, protože ti dělá dobře. On nám říká, dej si čokoládu, protože obsahuje L-tryptofan. Bohužel ta čokoláda obsahuje tak malinký množství toho L-tryptofanu, že nemáte šanci to tou čokoládou doplnit, tam by se to za chvíli vážila 200 kilo samozřejmě. Takže dneska bohužel... Nebo jenom trošičku, že jo, ale doplníme trošičku tryptofanu, ale daleko víc tuku. No ale bohužel to množství toho tryptofanu, který se spotřebovává tou dennodenní mozkovou činností, je obrovský. Dneska běžně těm lidem hlava šrotuje 12-18 hodin denně, naprosto to je normálně a ty lidi si myslejí, že to je normální. Si vezměte dřív, když lidi pracovali na poli, kolik hodin denně jim ten mozek jel naplno, 2-3 hodiny. To je přesně ta doba, na kterou je ten mozek stavěný. To znamená, ty lidi neměli žádný problém, měli dobrou imunitu, měli byli dobrou venku, náladu. Na čistém vzduchu. Fungovaly jim vztahy, že? Protože mozek produkoval ten dopamin, měli perfektní spánek, protože měli veškerý materiál pro tu tvorbu melatoninu, toho spánkového hormonu. A dneska bohužel, že odpočíváme tak, že jste v práci v kanceláři 2-3 hodiny, jedete v kuse, že jo, nějaký věci, co potřebujete. A mají telefonáty. No a potom si řeknete, tak teďka si dám pauzičku na 20 minut. No a strávíte ji přesně tím, že si budete s někým chatovat, nebo že zavoláte někomu domů, že jo, nebo komukoliv. A to není odpočinek pro ten mozek. Je hrozně důležitý naučit se odpočívat. A ten odpočinek znamená jediný. Vypnout ten mozek.
Sama víte, že když vám ten mozek pojede 8 hodin denně, tak asi jaká ta výkonnost toho mozku po 8 hodinách je, že jo? Takřka nulová, koukáte do toho počítače, že jo, a prostě už to tam tak stojí. A už vám to nepřemýšlí, no, že? Tlačíte to tam. Když budete fungovat 2 hodiny v kuse, dáte si 20 minut pauzu, možná, že šéf to neuvidí rád, ale ta vaše efektivita bude úplně jinde. Jestli prostě nejlíp, když se posadíte venku, ještě úplně nejlíp, kdyby svítilo sluníčko a nebudete dělat nic, to znamená ani i ten mobil se necháte v té kanceláři, ten mozek se sklidní, znova se nabije a zase můžete pokračovat. Co meditace? Meditace určitě dobrá, ale nemyslím si, jako, že to je úplně pro každýho, protože zvládnout jako meditovat je dost těžký a víte sami, že ty lidi dneska jsou workoholici. A no, ale ti právě nejvíce by potřebovali v podstatě sklidnit tu mysl, o čemž ta meditace je, no, nemyslím, ale nějakou. Je to prostě tak, že pokud vám tam chybí ty základní živiny pro tu tvorbu toho serotoninu, tak jste neustále takový nastartovaný. Jedete v podstatě, nejedete na euforii ze serotoninu, ale z adrenalinu. Workoholismus je klasické a prostě klasický fetování adrenalinu. Neustále prostě posouváte ty myšlenky a dáváte jim impulzy formou malého dávkování adrenalinu. To znamená, že ty lidi, kteří jsou závislí na tom adrenalinu, ty se tam zbláznějí, že jo, samozřejmě u té meditace. Nebo když budou na jogu, tak se tam unudějí, prostě úplně se, prostě chtějí větší a větší impulzy. A tomu, aby se celkově sklidnili, tak je právě dobrý, aby tam doplnili všechny ty živiny pro ten mozek, plus je stimulovali. A buď to se to dá tím slunečním svitem, nebo solárkem, a nebo jsou na to speciální byliny, které se používají třeba v té Asii už dlouhodobě, používali třeba ruský kosmonauti, kteří věděli, když poletějí do prostoru a nebude tam kontakt se sluncem, takže by propadali do depresí, hůř by se jim spalo, mohla by tam vzniknout ponorková nemoc. Takže jsou na to i speciální extrakty různých bylin. A o těch extraktech byste nám mohli říct popisnice, jo? Mými dnešními hosty jsou Daniel Dvořák, mistr světa v silovém trojboji, a Miru Bílá, fitness trenérka, a my se bavíme zejména o hubnutí, ale jiným způsobem, než jste na to, milí posluchači, možná zvyklí. Pane Dvořák, vy jste říkal, že je důležité dávat živiny mozku, aby byl dobře naladěný a fungovaly vztahy, další věci a i to hubnutí, aby člověk měl potom motivaci a sílu vůbec hubnout. Jaké jsou ty byliny, které v podstatě by měl používat, jestli můžete některé zmínit? Nebo jestli na to máte nějaký systém, prozraďte nám ho. Tak pokud chceme analyzovat jakoby dobře stav toho klienta, tak my potřebujeme vědět perfektně jeho návyky, perfektně jeho stravovací návyky, aby jsme věděli, v těch kterých živinách on má deficity, kde vlastně má největší díry v tom organismu, co se týče těch základních živin. Samozřejmě byliny na to fungují, některý jsou známí stovky let. Bohužel Evropská unie nám tady v tom moc nepomáhá, protože je tady tlak na to, aby samozřejmě tyhle byliny se neprodávaly, prostě aby se všechno řešilo antidepresivy a léky na spaní. Běžně se nám stává to, že pošleme klientku pro injekční formu vitamínu B1, B6, B12 z toho důvodu, že vitamin B12 má orální vstřebatelnost nízkou, kolem 2 až 4%, proto je tam prostě, pokud někdo má jako velký záhul na ten mozek, tak aby to aplikoval injekčně. Bohužel ty klienti se často vracejí s balíčkem antidepresiv. Lékař jim řekne, pokud vám nepomůžou tyhle ty pilulky, tak potom vám teda dám teda ty injekce. To znamená, dělá si z toho samozřejmě svýho závisláčka. A ty lidi na těch antidepresivech jedou dlouhodobě. Ty lidi by si měli uvědomit, že ten lékař dneska často funguje už na trošku jiný bázi, než to bylo kdysi ve starém Řecku, kdy ty lékaři byli placený za to, že byl jejich klient zdravý. Dneska je lékař placený za to, že je klient nemocný. Pokud by všichni byli zdraví, tak co by ty lékaři dělali? Já nechci je odsuzovat a házet do jednoho pytle, to určitě ne. Ale prostě ta politika té farmalobby je dneska prostě jasně daná. I v mnohem horších oborech, jako je onkologie a další věci. A prostě. A co mají teda lidé dělat? Základ je, aby samozřejmě odstranili ty deficity základních živin. Pokud je v těle všechno, nebo pokud doplníme do těla všechno, co tělo běžně k běžným procesům, který v organismu probíhají, všechno v těle máme, tak potom se většina problémů odstraní. Samozřejmě tam můžou speciální případy, které potřebují lékařskou pomoc, to je jasný. Ale pokud tam ty živiny nejsou, tak ten organismus fungovat nebude. To znamená, je tam potřeba základní rozbor těch živin, který ten člověk má, nemá. Dělá se s ním analýza toho, kolik hodin denně mu funguje mozek, jakou má fyzickou aktivitu. Jakou má krevní skupinu. Mohou posluchači dostat? Jsou nějaké webové stránky, kde fungujete?
Ano, zrovna jsme vytvořili v portál www.buďvklidu.cz, kde postupně vlastně budeme doplňovat nebo i zveřejňovat informace, které se týkají přímo vlastně této věci. Dál tam budou jakoby motivační fotky třeba našich klientů nebo známých či lidí, kteří jsou třeba v té mé skupině a takhle. Uh-huh. A pořádáte i nějaké semináře, jsem zaslechla? Přesně tak. Nějaký seminář? Tam se asi posluchači dozví vlastně ty živiny a ty doplňky, protože tady bohužel není prostor to probrat všechno dopodrobna. Přesně tak. Jeden seminář už proběhl, myslím si, že byl docela úspěšný a další právě plánujeme na 8.3. A vlastně bližší informace ohledně toho semináře se posluchači mohou dozvědět na stránce www.buďvklidu.cz anebo na Facebooku Miru Bílá Fitness anebo Buď v klidu. Já tam jenom zmíním, že tam máme dva výborní přednášející, jeden z nich je doktor Richard Flagger, který je dost vnímaný některými lékaři dost kontroverzně, nicméně tam vychází ze základních poznatků, z poznatků z podstatě se špičkovýma českýma sportovcema, má za sebou tisíce klientů, to znamená, ty informace jsou ověřený a funkční. A další přednášející tam bude výborná fyzioterapeutka Helena Fuchsová, možná znáte, bývalá olympionička a běžkyně, takže to budou dva takový zajímavý hosti, kteří tam budou mít své vlastní bloky na tom semináři. Čas je neúprosný, blíží se naše vysílání ke konci. Škoda, že ta Praha byla taková zapeklitá, ale já vám moc děkuji za vaši dnešní účast, za ty úžasné a nové poznatky, které posluchači Tip Rádia měli možnost slyšet. No a budu se těšit na semináři a na internetové adrese www.buďvklidu.cz.